turn left and go past the building. Behind the building, turn right. Ronaldo bude. The football pitch is behind you. Yeah, We are paka. No. Tak to máš pro všechny. Write down four different things you can see in the picture. Tak se jmenuje prvnáčka. Sell assistant. Shop assistant. Pepa. Pepa je dread. Ježíš, já jsem to napsala. Pepa, jo. No. Co ještě? Určitě je tam... Ketchup. Co přečteš? To je no, ketchup. A co jste říkali? Bread? Bread. Bottles. A ještě jednu máme. Váha? Čtyři máme. Jak se říkne váha? A ještě tady máme pak B, ale to budeme až něco později. Takže...